13 let. Miloslav Moravec, 4 roky. Marie Chalupová, trest smrti, zmíněn na 15 let. Filmy a debaty o komunistickém bezpráví i na vaší škole. Předsednictvo Ústředního výboru Komunistické strany Československa vyzývá všechny občany republiky, aby zachovali klid a nekladli odpor postupujícím jednotkám. Нужны были специалисты, которые умеют это делать.
поэтому я дал поручение и указание Министерству обороны. Хочу скрывать под видом усиления охраны наших военных объектов в Крыму, перебросить туда спецподразделения главного разведывательного и силы морской пехоты и сами. Ale byl to také jeden z těch bolů,
kteří vytvořili podmínky, které umožnili občanskému fóru, respektive jeho představitelům, zahájit to, čemu říkáme kulatý stůl s tehdejší Adamcovou vládou. Je to taky ten, který byl iniciátorem a také spoluautorem dopisu, kterým oslovili tehdejšího prezidenta Sovětského svazu Michala Gorbačova s žádostí, aby umožnil okamžité stažení sovětských vojsk. Takže aby bylo teda jasno, jak to mezi náma je. Jestliže já jsem byl tehdy tedy čerstvým úředníkem ministerstva zahraničních věcí, pak jsem byl účasten jakéhosi diplomatického, víceméně vládního a oficiálního řešení té otázky. A Michal je nepochybně člověk, který stál v čele té víceméně sporu emocionální, posledce tedy nejenom emocionální, jaké velmi účinné podpory celého toho procesu. Teď k té otázce. No, těch 20 let od toho 21. srpna až do toho okamžiku rovnu, než ti Sověti odešli, nebo možná spíš až do toho okamžiku, než jsme se rozhodli na základě naší osobní zkušenosti se situací, kterou jsme prožívali to 20 letí, dát vzhledu najevo naše odhodlání vrátit se zpět do Evropy a být znovu občany svobodného státu, tak jsme prožili 20 dějných let, a to není málo, to je také doba existence první Československé republiky a to nadšení, respektive to rozhořčení, to odhodlání nezapomenout a dát najevo odpor té okupaci, to bohužel v průběhu druhého roku pominulo. A my jsme prožili 20 let, teď nemyslím na jedince, ale myslím na celou tu společnost, období hluboké demoralizace, hluboké ztráty naděje, že se situace změní. Naštěstí se přece jenom mění začala. Těch osobností, které za to, že se situace začala měnit, je několik. Mezi těmi hlavními je nepochybně tehdejší americký prezident Reagan, ale na druhé straně také svými představami o budoucnosti Ruska pod pseudonymem Sovětský svaz zklamaný Michail Gorbačov. A pak samozřejmě těch několik stovek lidí, kteří neztratili přece jenom tu naději a začali připravovat alespoň nějakou představu. Mezi ty, kteří představovali velmi srozumitelně a řekl bych materiálně, patřil bohužel i zesnulý Jiří Dienstbier, který ve své brožuře samizdatově, tenkrát ještě vydané a nazvané Snění o Evropě, tu možnost vrátit se zpět do Evropy jako samostatný suverénní stát dostatečně zřetelně popsal. A samozřejmě pak je tu osobnost, bohužel také už mezi námi nějaký rok není, osobnost Václava Havla, který silou své osobnosti, svého talentu a svého odhodlání dodával té představě toho návratu o dobu, řekl bych, daleko širší a
spojoval v tom přece jenom spoustu lidí, kteří konečně po určitém období naprosté neschopnosti vzájemného porozumění přeci jenom našli společný cíl, na kterém se dokázali shodnout. Se určitě ještě k tomu 20 letí dostaneme, ale já bych se přece jenom vrátil k těm obětem, protože my tady, Michale, máme k dispozici statistiku, jestli ji můžeme poprosit, abyste nám ji pustili. Ono se donedávna vlastně počítalo se 108 mrtvými, protože já si pořád myslím, že je to nejpodstatnější. Ale to byly tedy výzkumy pracovníků ústavu pro studium totalitních režimů. A možná trošku konkurenčně pracovníci vojenského historického ústavu napočítali číslo 402. Ono se k tomu došlo to jednoduše, protože ti první badatelé počítali mrtvé bezprostředně spjaté se sovětskou okupací, tedy bezprostředně v těch měsících následujících, dnech a měsících následujících, ale kolegové z vojenského historického ústavu pod vedením doktora Tomka ti vlastně dopočítali úplně všechny mrtvé až do odchodu sovětských vojsk. Možná bychom to ještě připočítat těch pět zavražděných československými bezpečnostními jednotkami 21.7.1969. Michal, jak vy vnímáte tahleta čísla? Já si myslím, že je možná úplně jedno, jestli bylo 402 nebo 380, ale za každého toho mrtvého bychom měli umět říct, že je to to nejhorší, co na té okupaci bylo. Čísla jsou odstrašující. My jsme skutečně netušili, že tolik mrtvých zde bylo přes 400. Můžeme na to brát za velmi věci. Zde na této prezentaci vidíte většinu těch právě, kteří zemřeli, ale také různé katastrofy a příhody. Jenom do konce srpna 68 už bylo 72. Takže ono to narůstlo. Když si vybavíme, jaká neuvěřitelná vojenská síla v té době k nám přišla, když jim porovnáme například s událostmi na Ukrajině, kde se sklonilo číslo jako 5 000, tak připomínám, že k nám přišlo 750 tisíc vojáků, což jsou čísla téměř z druhé světové války, to bylo milion, to byl téměř necelý milion, 6 300 tanků a 800 letadel. No to je prostě invaze tak obrovských rozměrů, že není divu, tedy bohužel není divu, že také to stálo spoustu lidských životů. A nastala doba doslova do písmene temna. Já jsem několikrát říkal, že my jsme tomu říkali normalizace, ale to bylo prostě těžké, eufemismus. To bylo temno v pravém slova smyslu, které se s námi vleklo až do roku vlastně 89. No a pak ještě to nějakou dobu pokračovala, tak připomněl se vyšší. Já si myslím, že samozřejmě jste odpověděl velmi dobře za mě. Každý ten lidský proměněný život by byl jenom jeden, tak je tragédie. Toto číslo je obrovské a škody, které zde Sověti napáchali a nechali po sobě a neměli se v žádném případě k tomu vypořádání, byly tak obrovské, že když se všechno sečte, tak protože musíme konstatovat, že doufejme, a to jsme včera s Bošem o tom mluvili v Evropském parlamentu, doufejme, že už to bylo naposled v našich novodobých dějinách. My se určitě dostaneme i k těm současným věcem, to bych moc rád, abychom na závěr došli jakousi logickou linkou v současnosti, a to dnes v tom filmu bylo celkem logicky propojené. Ale jestli dovolíte, než se dostaneme do okamžiku, kdy se začalo debatovat o odsunu sovětských vojsk, tak pojďme ještě jednou otázku nebo jedním tématem přece jenom k tomu 20 let normalizace. Jak moc podle vás se dá říct, že přítomnost sovětských vojsk tady nějak u moci opravdu držela tu jakešovskou, husákovskou, bělakovskou garnituru. Myslíte, že oni sami to tak vnímali, že asi opravdu nejsou příliš oblíbení, ale že kdyby se něco stalo, tak přece jenom máme tady ta okupační vojska na základě jejich přítomnosti, my jsme vlastně dosazeni do našich funkcí. Myslíte, že oni to takhle vnímali, že to tak bylo, že ta okupační vojska tady pomáhala držovat ten normalizační pozorkách, normalizační status quo? Ne. Ta okupační vojska, jak se ukázalo, v žádném okamžiku, v žádné politické krize, zejména teda, když okolo toho listopadu docházelo k něčemu zcela konkrétnímu a vláda padala a komunistická strana ztrácela moc, tak sovětská vojska zůstávala zcela stranou. Jak by se vojska zachovala do nějaké
jiné situaci, těžko říct, pravděpodobně, i kdyby šlo do tuhého, tak by asi byla použita jako typická okupační vojenská síla, ale v průběhu celého toho pobytu zde po celých těch 20 let si nevšímali té situace. Ono také, protože to skáču, ono také je potřeba připomenout, já jsem tady naznačoval, že když byla je demonstrace k prvnímu výročí okupace, tedy na 60. roce, o tom se mluví málo, myslím, že je to škoda, tak proti československým občanům zasahovala Československá lidová armáda, Sbor národní bezpečnosti, potažmo lidové milice, tedy jakási soukromá armáda komunistické strany, jak jsem říkal, také tehdy zemřelo 5 lidí. Takže vlastně už bylo vidět, že ani rok po okupaci se Sověti do toho jaksi nechtěli míchat, nechtěli vkládat. Já bych tomu řekl jenom tolik, stačili jsme si na to sami. Náš komunismus byl dostatečně, řekl bych, politicky čistý. Čestný. Ano, já bych chtěl ale doplnit. Přesto zde byla jedna okolnost, kterou měl Luboš jako budoucí ministr obrany, nebo dnes už minulý a v té době ještě budoucí, potvrdí, že totiž, a to je zajímavý moment, který jsem já také dříve nevěděl, to jsem se dozvěděl ex post, že západní vojenský okruh, kterému vedl generál Zachariáš, tak byl okruh, který byl určen proti vnějšímu nepříteli a v případě krize, to možná nebudete věřit ani. V případě krize sovětské jednotky našeho území spadaly pod vedení generála Zachariáše. Československého generála. To znamená československého generála. To znamená, že oni, sovětská vojska, jakoby se nevměšovala, to naprosto sedí, a přece vytvářelo mohutný background pro silové vedení státu, které v té době bylo a mohlo si být jisto, že má dispozici téměř neuvěřitelnou sílu. A možná, že jenom na závěr bych zopakoval, že už tehdy se dohodlo, že na našem území bude zhruba těch 75 tisíc sovětských vojáků, ale ta čísla byla ve skutečnosti překročena, protože ani naše vláda, to jsem se také dozvěděl, dá se to zpochybnit, ale poměrně přesných historiků jsem si to dozvěděl, nikdy neměl přehled o přesných počtech a dokonce ani o činnosti sovětské armády na našem území, včetně bojiště a zemní zbraní. Pojďme se tedy přesunout do, řekněme, samotného počátku roku 1990. My, kteří pamatujeme, víme, jak to byla obrovsky euforická doba. Václav Havel, vůdce naší revoluce, se stal naším prezidentem, byli jsme všichni nadšení, ale tak jsme trošku tušili, že před námi byla strašná spousta úkolů a ještě formálně existovala státní bezpečnost, začalo se debatovat o ekonomické reformě, začala se ozývat i ta česko-slovenská otázka, která tak vlastně dominovala další dva půl roku v našem veřejném prostoru. Tak pánové, zkuste vzpomenout na okamžik, kdy vám došlo, že kromě toho všeho, co jsme věděli, že musíme vyřešit, je tady ještě jedna taková drobnost. Desítky tisíc okupačních vojáků na našem území. Kdy se tohle z vašeho pohledu vzalo jako jakási priorita nebo jedna z priorit, Michal? Dobře, já tady začnu. On to už Luboš za mě částečně řekl, čili já nebudu zdůrazovat význam té akce. Skutečně to byla do určité míry gokovská akce, jejíž význam bych nechtěl zdůrazňovat. Ale já jako kluk, který jsem vedl celý život přítomnosti sovětských vojsk, voditelství Boleslavského okruhu, sovětského obloci, při domě vedle naší fary, paradoxně. Plivali jsme jich na ty čepice ještě ze Segrou, ale jenom opatrně. Tak jsem toto měl na zřeteli vždycky. Protože občanské forum se začalo utvářet obrovské šíři záběru a celá řada lidí se věnovala lidovým věcím, bezpečnosti, která se zdala v té době prioritní, samozřejmě jednáním všeho možného druhu, zejména výjíždím do země a tak dále. Každý si tak nějak přirozeně vzal svůj okruh. No a my jsme, já jsem měl za to, že potřeba, bylo jasné, že pokud tady bude sovětská armáda naše území, tak naše změny nemohou být tak dokonalé, mohou ústit maximálně v takové lepší pražské jaro, které včera Luboš Dobrovský velice zajímavě rozporoval, že by to prostě nebyl dobrý výsledek celé té záležitosti. A bylo jasné, že je potřeba zahájit tyto rozhovory a obrátili jsme se už nebo popisovat na to. Adamce ten to nějaký způsobem vyslechl, ale pak přišel zajímavý moment, kdy občanské forum skutečně napsalo Gorbačovovi a po čtyřech dnech, to bylo zhruba 14 dní po sametové revoluci, přišel odpověď, že Gorbačov Michail tuto záležitost přijal s porozuměním, což nic moc neznamená. Ale v tom ruském vydání lež sem, lež tam je porozumění, nic
určitá vaštovka. Ale Václav Havel přece jako prezident jel do Sovětského svazu někdy v únoru, v březnu 1990. Na jaře, tohle jsme ještě na začátku prosince 1989. Dal po třetí, než se Václav Havel stal prezidentem. A pak, a to bylo budu velice krátce, nastoupila čtyřdenní Adamcova vláda, to jako historie. Si budete pamatovat, když se to těžko vybavila, nebo úspěšná, 15 let, jenom 5 let komunistů. Ale Adamec se chytil toho tématu, on chtěl pravděpodobně udělat něco viditelného pro ten národ. A 5. prosince... On si trošku myslel na to z prezidenta. Určitě se na to dostat, no. A 5. prosince ale skutečně dojednal s Gorbačovem v Moskvě docela přelomové prohlášení, které pořád nic moc ještě nesliboval, ale nicméně tam proběhla distance od toho zásadu. O odsunu se nemluvilo ani slovo, to potom domlouvala skutečně vláda, ale ten distance od toho zásahu vojsk a od okupace tam již proběhl. Já to mám v kontextu vlastně a 5 dní poté, ale už dnes nebyl premiér, myslím, že se stal premiérem. Premiérem teda Mariana Čalfa, vláda národního porozumění, Jiří Bědmi ministrem zahraničních věcí, Luboš Dobrovský, to už jste uvedl, nejprve lupčí posléze náměstkem. A oni se té věci samozřejmě logicky pobyli, ale oni byla lidé občanského výbora. Takže krátce přerušená tím Adamcovým pokusem, který přispěl přece jenom trochu, Gorbačov pravděpodobně chtěl stabilizovat funkci, když to umožnit. No a pak nastoupil ministerstvo zahraničních věcí se svými dohodami, lednovými a hodnorovými, které Luboš určitě popíše, které potom vedli 26. února do zavření smlouvy o odchodu, což má předposlední fáze a pak nastoupil odchod a konec. Luboši, v čem to bylo, že to vlastně šlo tak relativně rychle? A jsme to tak se jedný z dnešního postupu historického. Rychle to nešlo, ale já bych se vrátil ještě k té otázce, kterou jste dával Michalovi. Kde to začalo, to porozumění tomu, že musí ho mě odejít. No, začalo to někdy na začátku 80. let, já si přesně nepamatuju to datum, v dokumentu karty 77, která se jmenuje Pražská výzva, ve které se ve skutečnosti definuje podmínka toho, aby byla vytvořena možnost našeho návratu do Evropy už tenkrát. A to podmínkou je, že docení bom německých států a tím pádem teda také určitá... Tady pro mě to 80. let něco ještě zcela nemyslitelného na počátku 80. let, zvlášť tady na východ. Pro mnoho z nás to bylo nemyslitelné, pro několika z nás to bylo nejenom myslitelné, ale cítili jsme to jako povinnost. A tak jsme to napsali, ale podnětem toho všeho původně byla právě ta mnou už připomenutá samizdatová brožura Jirky Dienstbiera, to snění o Evropě, kde se tento koncept objevuje. Ale potom, po vzniku Dučanovy vlády, přichází spolu s Dienstbierem na ministerstvo Jaroslav Šedivý, škoda, že to není. Jaroslav Šedivý, který už sebou na to ministerstvo přinesl ten ministerský koncept toho, jak budeme usilovat o odchod sovětských vojsk, a jemu se zdálo, že je to ta nejsnažší cesta, jak doložit před světem, a zejména před našimi budoucími spojenci, tedy představiteli toho západu, jak se budeme moci shodnout na tom, že už skutku těmi představiteli svobodného státu jsme, a k tomu by nestačila jenom nějaká deklarace, jenom prohlášení, ale mělo to mít teda taky nějakou materiální povahu, a on už první tedy Dienstbierovi nabídl ten svůj scénář. Dienstbier s tím úplně souhlasil, bylo to krátce poté, co Dienstbier mezi tím už mluvil s Ševardnadzem. Tehdejším ministrem zahraničí věcí sovětského. Ano, ano. A Ševardnadze dal najevo, tak jak to představitelé sovětských vlád dělávali, že samozřejmě a sformuloval obsah toho budoucího jednání o pobytu sovětských vojsk na území tehdejšího Československa.
Edith Bier samozřejmě namítal, že to není to, oč my usilujeme, ale přece jenom odstoupili tedy oba dva o tom, aby to pojmenovali, ale bylo dohodnuto, že jednání na to téma, o kterém oni debatovali, bude v Praze skutečně zahájeno. No a k tomu došlo, je to popsáno jednak u Dienstbiera, jednak u Jaroslava Šedivého. Já to nepopíšu tedy písemně, já o tom vyprávím, protože ona to vlastně byla trochu strana. Michale. No, tak přesně, ale byl tam jeden zajímavý návrh. Ten Ševardnadze si vymyslel společně s ním i náš český ministr zahraničí věcí Johannes, že celý odsun bude probíhat v rámci evropského procesu o zbrojování. Což byla velká finta, protože ten evropský proces samozřejmě by vytrval 5 až 10 let, co by ti docílit, a tím na toto období by se zdržel i ten odsun. Kdyby se to jak se zapetonovalo a bylo by to vlastně plně režim, by to probíhalo. No a dokonce tam byla taková zvláštní věc, že střední skupina sovětských pohyb by byla legalizována na našem území jako součást prostě pomocenských armád bonusenský kolku. Takže kdo značí ten, tak střední skupina sovětských vojsk byl sám o sobě pěkný eufemismus. To byl oficiální název pro ten pochvalší kontingent. A jedna poslední ještě poznámku k tomu. A občanské fond se tady opět plénu jako recept je prozíravé a úplně kategoricky to odmítlo. Samozřejmě ústy zbírá dalších lidí, ale to byli lidé z občanského fóra. Řekl, ne, my chceme o tom jednat bilaterálně na základě československé smlouvy. Čímž dostali Sověty do pasky, protože ten okamžik se mluvil úplně o jiných termínech. A požadovali jsme co nejkratší termín. Jak už jsme říkali, tak je jasné, že se do tak složité technologicky, politicky, společensky, dopravně technické záležitosti, jako byl odchod či odsun sovětských vojsk, zapojila obrovská spousta lidí. Ale mě málo zajímá přece jenom ono, i když ten člověk sám je občas takhle baví po letech, tak nejsme, že by tam byl nějaký vzájemný posten, ale já jsem tady udělal poznámku kompetenční spory, otazník, MZV, MOPFS, otazník. Takže já bych s dovolením, tuhle poznámku takhle tady řekl, kompetenční spory, otazník, ministerstvo zahraničí, ministerstvo obrany, to je reálné shromáždění. Reálně, byly mezi vámi nějaké spory o to, kdo tedy by měl být tím, kdo to jaksi dotáhne do konce, nebo jsme si každý dělili po své linii a fungovalo to nějak paralelně, protože jak to vnímáte s odstupem? Fungovalo to paralelně, žádné spory tady nebyly. Sověti dali vlastně přednost právě tomu ministerskému jednání, když by se stavil. Proto říkám, že je to trochu sranda, velmi rafinovaně tu pracovní skupinu, která měla jedna, a do jeho čela postavil starého, tedy předpřevratového náměstka, ministra zahraničních věcí Vladislance Žena Vacka, který měl velice dobré kontakty s diplomaty sovětskými. Takže když oni pak přišli na nějaké jednání a viděli vlastně starého známého, tak to bylo hodně rafinované. To mělo samozřejmě jakýsi psychologický účinek, kdyby tam byl jakýsi člověk, kterého oni v životě neviděli. Byl pro ně předpokládán představitel nějaké asi kontrarevoluce, navíc ještě s antisovětským zaměřením, tak by se nám bývalo jednalo hůř. A Evžen Vacek měl jakousi schopnost a jakousi intuici vždycky, když se Sověti zasekli, bylo jich dohromady asi půl druhé tuny, kromě jednoho, který byl šéfem, to byl velvyslanec a bojmo byli všichni v uniformách. Nejnižší hodnost byl brigádní generál. A samozřejmě, že se tvářili teda na nás nejprve ošklivě. A celý ten první den, a to je taky vlastně dneska už trochu legrace změnila, protože nakonec odešli, my jsme celý ten den strávili tím, že jsme se dohadovali o tom, jak pojmenujeme toho, o čem budeme jednat.
My jsme chtěli jednat o odporu sovětských vojsk a oni chtěli jednat, jak už jsem před chvíli řekl, o pobytu sovětských vojsk. A postupně tedy, jak si ustupovali a říkali... A kdy jim to došlo? No, kdy jim to jako úplně došlo, takže to vzali za své? Já vám řeknu, kdy jim to došlo. Došlo jim to po jedné takové představce, kdy jsme si společně dali odku a Jana Šindlí mě tak jako pravil, hele, až budeš teda jako mluvit, já jsem tam nejlépe mluvil rusky z naší strany. Tam sice byla tlumočnice, ale tu jsme vynechali. Všichni mluvili rusky z naší strany, ale já jsem rusista, takže to vplývalo na mě. Já jsem říkal, hele, užij slovo okupace. A v okamžiku, kdy jsme teda vyjádřili to stanovisko jako okupant, a když jsme řekli, že v případě, že oni nebudou chtít jednat o této věci, tak my prostřednictvím Organizace spojených národů dáme najevo, že jsme okupovanou zemí a že žádáme teda OSN pomoc. V tom okamžiku oni teda přeci jenom to oni jednali, jenom teda pojmo. Nakonec teda řekli, že ano, a formulace byla taková, že budeme jednat o pobytu sovětských vojsk a jejich odchodu. Nebyly tam žádné termíny v tom prvním jednání, ty termíny byly nakonec stanoveny až v takovém tom technickém mezijednání a nakonec jsme stejně ustoupili o půl roku, ale to je příběh už trošku jiný. No, tak ty kompetenční spory samozřejmě mezi námi a ministerstvem zahraničí věcí jsme neměli a my jsme si nemohli dovolit, protože jsme byli všichni z občanského fora, byli jsme dohodnuti. Ovšem jeden zádena jsem tam já osobně viděl a to byl problém s vedením a nebo vůbec s úřadem zmocněnce. Zmocněnec byl generál Lucháček, jeho zástupce generál Nadějovič, což té spolupráci se ukázalo, doufnu si říct, jako skvělý lidé. No ale přece jenom, než jsme dospěli k tomu, že můžeme věřit, tak jsme si museli uvědomit. To jsem se právě, je to stejná otázka, jako mohli Dolčanovat Ska, jak mohli říct, by mu to důvěřovat. Jak byste mohli důvěřovat vlastně představitelům donedávna ještě komunistické armády, kteří přece měli se sovětskou armádou nejbližší družbu a byli to vlastně nejbližší přátelé. Jak jste mohli vědět, že oni budou k vám nebo k nám loajální? Teď jsem to chtěl říct, my jsme jim nedůvěřovali. A právě to byl jeden z důvodů pro vznik té parlamentní komise, který jsme si vždycky uvědomovali. A to je kompetenční spol, co tam to sutra, který běží do dnes za parlamentem, vláda. Vláda řeší ty věci, parlament, ale je parlamentu odpovědná. Čili jste se chtěli kontrolovat náš orgán, než tedy samotná sovětská vojska, když to trošku zjednoduší. No, tak to přesně také bylo, že tam bylo skutečně podezření z té veliké dokonce, které potom se podařilo rozptýlit. Takže já pěkně si nemohu na tu spolupráci stěžovat, ale bylo tam veliké podezření, že oni to zneužili, protože to byli druzí. Jo, to byli kamarádi, bylo lidi, že se znají, že se navštěvují, že si tykají, že jsou probratření za těch 23 let. Ale jste si pak snad nevěděl, že taky potykal. Určitě, já si s ním tykám, protože jsem to dnes považil za svého přítele, protože on skutečně se ukázal v tom osunu perfektně, ale byl tam třeba okamžik, kdy oni přede mnou společně z Rusy doslova do písmene zatloukali sklad jaderných zbraní Já jsem věděl od novinářů, jsme měli hlášku, že tam je, oni zarazovali na to sníte, že to tam není. A když už jsme stali před tím skladem, tak pořád se hodně lhali, že to tam není. Já jsem se na to generál Nadějoviče ptal, on teďko tvrdí, že a já mu nemám důvod nevěřit, že ani sám neviděl, že tam ten sklad je, což je možné, protože to podlehlo přímo moskevskému vedení, to nebylo pod sníze toho sovětských vojsk. No a každopádně jsme narazili na takové, takže tam byl určitý kompetenční spor, který se rozplynul. A nakonec se ukázala ta spolupráce dobrá. Všem ministerstvo zahraničí, kde přijde jiná věc, tam nebyl důvod. Rozebíráme to ze všech možných stran, už jsme byli u toho,
těch prvních jednání. Pojďme tedy k tomu praktickému provedení toho 8. Já si vzpomínám, že se tehdy hodně ozývalo to, jestli vlastně bychom neměli zohledňovat, že sovětští důstojníci nebudou nikde bydlet a jejich rodiny, když se vrátí tedy domů do Sovětského svazu, že československé státní dráhy nebudou mít tolik vagónů a tak dále a tak dále. Co vy z toho, řekněme, technicko-organizačně dopravního hlediska považujete za nejtěžší, nebo co bylo ten nejtěžší, co jste museli překvapit a přesvědčit Sověty, že to prostě půjde, Luboši? To byla strana. Je to dneska vůbec úplně jako zároveň, tak nevypadalo. Ano, já bych řekl, co bylo daleko podstatnější. Přesvědčit naše budoucí spojence, že ten náš tvrdý nátlak na rychlý odsun nespůsobí v sovětském vedení nějakou krizi, která by mohla vést k zastavení celého toho procesu od sovětizování, tedy do Ruska. To bylo daleko vážnější, protože všechny ty technické problémy snadno vyřešili naši generálové, kteří měli, pokud jde o ty vojenské záležitosti, totožné normy jako Sověti. Takže věděli, kolik vojáků se vejde do jednoho vagonu, jak se nakládá tank na vagon, kolik vlaků se vejde na trať a tak dále, a tak dále. Problém další, který byl taky podstatnější, byl ten, že přijeli Maďaři a já jsem jednal s náměstkem maďarského zahraničního ministra a museli jsme se nějakým způsobem dohodnout, jak to udělat, protože jim taky došlo, že chtějí posunout sovětské vojáky, aby se vešli na tu tráť. Naši generálové znovu, který jsem pozval, tak jim spočítali, že tam jsou dvě trati, na to, že se to snadno vejde. S Poláky jsme se dohodli na tom, že Poláci dobře věděli, že oni nebudou moct odsunout sovětská vojska do okamžiku, než bude přesunuto do Sovětského svazu 350 tisíc sovětských vojáků na území NDR a tak dále. Takže to byly daleko větší problémy tohleto vyřešit, než ty problémy technické. Ale vy jste se taky ptal, z čeho pramenila naše důvěra. No tak pramenila z celé řady zdrojů, ale u mě například z toho, že já jsem některý ty generály znal ze školy. Já jsem s Laskovým starším bratrem chodil do obecné školy a znám se Bětka Lacka, ještě když mu tekla důle. A nemyslíte jiného Lacka, nikoliv Kavčana Lacka, ale Miroslava Lacka. Miroslava Lacka, generála Lacka, který byl v té chvíli teda ministrem obrany. Navíc. A znamená takový zvyk to pro mladší publik vždycky trošku překládat. Jo? Navíc jsme dobře věděli, že to byl právě Lacek, který svou úžasnou autoritou, kterou měl mezi vojáky, nedbal na požadavky a potřeby tedy svého ministra Václavíka a dal vojákům jasný rozkaz nemíchat se do toho, co se začalo dít toho 17. listopadu 89. roku. Druhý můj spolužák byl generál Frank, což byl v té chvíli šéf vojenské rozvědky. Měl jsem tam celou hrubu se svých spolužáků a lidí, s kterými jsem mohl jaksi hovořit se otevřeně, oni hovořili otevřeně se mnou, ale rozhodující v té věci bylo stanovisko generála Lacka, který na samém počátku byl náčelníkem generálního štábu. A první krok, který udělal poté, co ho Havel jmenoval ministrem, bylo, že rozpustil hlavní politickou zprávu tehdejší Československé lidové armády, odstranil vlastně od jakýchkoliv možností jejího šéfa, těch politruků generála Klíku, což byl opravdu nebezpečný protivník, a Klíka byl zbaven možností. Kromě toho udělal několik kroků, že přesunul z těch rozhodujících
štábních a liderských míst, některé generální a negenerální štábu na taková místa, která jim neumožňovala velitelsky rozhodovat. To byla teda věc samozřejmě dost odvážná, že jsme to takhle přijali, ale já nevím, co já nás... Já s vámi nechci úplně polemizovat o generálu Laskovi, ale pokud člověk čte některé spisky, když on je autorem v posledních letech, tak a zase ale aspoň konzistentní, no tak on své celoživotní komunistické přesvědčení je neskrýval, to je zase taky doslova. Myslel jste tomu něco? Ne, tak já jsem chtěl reagovat na tu vši otázku z toho každodenního kontaktu s těmi Sověty. Byli tam zádrhely, aby to nevypadalo, že to šlo tak úplně hladce, jak jsem na začátku měl podezření. Tak samozřejmě byla tady Gorbačová linie, až je Vandenzeho linie, která jasně měla rozhodnout to, že prostě odsud se odehraje a za to si musíme Gorbačovovi dodat děčit, jakoliv se za ty kroky téměř už dneska stydí, tak ho musíme bránit proti jemu samotnému. Ale byla tady linie poslanců Braně bezpečnostního výboru, výboru pro armádu a bezpečnost a poslanců zahraničního výboru nejvyššího sovětu, takzvaných moskevských jezdcávů, kteří neváhali dokonce na půdě Kremlu zpochybňovat Gorbačova. Říkají, je to zmatkář, který uvádí naši republiku nebo náš Sovětský svaz do chaosu. Já bych to nikdy neřekl, kdybych to neslyšel na vlastní uši a nemohl jsem tomu věřit. O co je? Unáhlený, neodpovídá vůbec našim možnostem ubytovacím, nás zmiňovali to ubytování, no to se domlouvali, že vracelo se 55 milionů vojáků z celého východního bloku a my nejsme schopni to zvládnout, nehledě tomu, že to je politicky špatné rozhodnutí. A s tím jsme se setkali zhruba dvakrát nebo třikrát s velice mohutnou snahou ten odsun pozastavit a nebo alespoň nějak jakoby zproblematizovat nebo natáhnout na pár let. A tady, a už o tom jsme ještě nemluvili, se hrál velice zajímavou roli generál Vorobjov, velitel střední skupiny sovětských vojsk, který byl tomu odsunu, byl také zmocněncem sovětským pro odsun, to znamená s generálem Ducháčkem, to byli partneři. A on prostě si ten harmonogram vzal za svoje, řekl, dokud já budu valet střední skupině sovětských vojsk, tak odsun proběhne tak, jak by měl. Podobně postupoval sovětský velvyslanec v Československu Pankin, který byl velice pozitivně naladěn vůči celému tomu procesu, ale i celému obrodnému procesu. Také jsem s ním o tom mluvil po 10-15 letech s velice dobrým pocitem. No a to byly lidi, kteří víceméně pracovali v našich barvách, když to bylo sověti zajímavé. To je velmi zajímavé, mimochodem Boris Pankin, to je zajímavá postava, protože on se pak jeden z těch, kdo se za Gorbačova pak postavili, jen toho půjče, mimochodem. Dobré si uvědomit, já nechci tady to nějak rozebírat geopoliticky, ale vlastně pár měsíců nebo týdnu po odchodu posledního sovětského vojáka z Československa se skupina sovětských ultrakomunistů pokusila strhnout Gorbačova, což se jim tady sice tak jaksi nepovedlo, ale vlastně to pak vedlo k rozpadu Sovětského svazu, ale to se teď nepatří. Já bych si chtěl dostat k samotnému okamžiku, kdy tedy generál Vorobjov byl tím posledním sovětským vojákem, který od nás odcházel nebo odlétal vrtulníkem, kdy tedy bylo jasné, že sovětská vojska odcházejí. Já mám takový zvláštní pocit, vždycky, když to vzpomínám, že jsme to možná tehdy, a teď se vás spíš na společenskou atmosféru, tak úplně nedocenili. Že to vlastně pro nás už byla taková věc, jako jestli máme revoluci, máme Havla na Hradě, máme trable a Slováci se nám snad zásky odtrhnout a dalo se nám nutí nějakou ekonomickou reformu a měli jsme tisíc otázek a najednou jakoby ta absolutně zásadní z mého dnešního pohledu, já se kaju, že mě to tehdy těch 17 let nepřišlo zásadní, absolutně zásadní věc, jako by tak jako prošuměla. Nebylo vám to trošku to, Michale? Necítím to stejně? Já jsem měl první satisfakci větší včera v Bruselu. Jo, protože tam bylo skutečně narváno, ale jenom jsem si uvědomil, že ti europoslanci si to uvědomí, že to docenují možná i s tím rizikem, které se objevilo poslední dobou s tou velkoruskou rozpínavostí v případě Ukrajiny. Vždycky jsem trpěl tím, že se to málo oslavilo. Teď je to trapné, když po druhé okupaci zžíravé a drtivé a vražedné, tedy po hitlerovské, druhá sovětská okupace se oslavila koncertem Pražského výběru. No kde to jsme?
Ona zase jako, to byla docela dobrá kapela. No, byla dobrá, ale to směšný, ale tam měli být zvolně po celé národě, jako generální stát, měli být vítat státní vyznamenání, protože nic není to. Co si o to myslíte? Ale počkejte, jenom poslední tři věty, já si to připravil, protože to strašně rád říkám, ani my si tu příležitost nenechám být. 28. června 1991 byla Budapešť rozpuštěna vzájemné hospodářské pomoci. 30. června dva dny poté byla tedy oficiálně ukončena okupace Československa, sovětská okupace. A 1. července byla v Praze rozpuštěna Varšavská smlouva. To znamená, to byly tři dny, které otřásly Evropou, světem, byl to konec bipolarity a byl to vlastně konec důsledku druhé světové války, tak to bylo sakra nic. Bylo. A proč jsme tak nevnímali tehdy? Já jsem splnil svůj úkol, my jsme podepsali dohodu o odchodu, ale mezi tím už jsme přece začali velice náročné jednání o rozpuštění Varšavské smlouvy. Já jsem byl plně zaměstnán teda těmi jednáními, které jsme vedli a které byly vůbec jednoduché. A ten problém nebyl jenom se Sověty, kteří nechtěli tedy dopustit rozpuštění Varšavské smlouvy, ale zejména s našimi tehdejšími spojenci, s členy Varšavské smlouvy, z nichž převážná většina chtěla z Varšavské smlouvy vystoupit. Zatímco my jsme byli jediní, kteří jsme chtěli smlouvu rozpustit, tak aby ten pakt přestal existovat. A já jsem vedl teda jednání jednak s Maďary, jednak s Bulhary a jednak s Poláky. A musím říct, že to bylo neuvěřitelně těžké a složité. A kdyby se byl do toho nevmísil prezident Havel, který s tehdejšími prezidenty těchto zemí o té věci začal jednat, tak jsme pravděpodobně Varšavskou smlouvu rozpouštěli s daleko většími potížemi. Nakonec se to tedy podařilo a já tam musím připomenout takovou drobnost. To bylo v době, když jsem byl ministrem obrany, když se rozpouštěla vojenská část Varšavské smlouvy. To rozpuštění té smlouvy mělo dvě fáze, nejprve se rozpustily teda vojenské struktury, to se podepisovalo v Praze a tehdejší minister obrany Sovětského svazu, takový chlap jako hora, 150 kg váhy, 190 cm výšky, mě takhle objal a srdce ze mě v očích mě pravil, proč jste nás zradil. A já musím říct, že ta jeho lítost byla zcela upřímná, protože on byl pevně přesvědčen, že Sovětský svaz bude v této chvíli téměř zcela bezbranný. Už není. Jestli dovolíte, tak vy jste vlastně teď to krásně posunul přesně k tomu, k čemu já jsem chtěl závěr té naší debaty, než mám slovo vám, dostat. Protože dovolte mi uvést ten závěr té naší debaty jednou malou vzpomínkou. Je to tuším 6 let, kdy jsem v Ústavu pro rozvoj totalitních režimů se společně s přítomným Michalem Kocábem měl tu čest pohostit, moderoval se s knížkem a dobrého přítele našeho stavu, ale je televizní v Polsku, tehdy v Sovětském, tehdy v Rusku, pamatujete, Josefa Pazderky. Mimochodem, on byl z toho Ruska před těmi pár lety vyhoštěn, což to znamená, že to byl velmi dobrý zpravodaj. To jsou takové ty markanty, které jsou zjevné. A on napsal velmi pěknou knížku on se pokusil o objektivní, současný nebo pár let zpátky, to je důležité, ruský pohled na tu invazi z 68. A na tu akci si pozval i generála Vorobjova. Mimochodem, generál Vorobjov, který se později ukázal, jako, že nebyl žádný velký jestřáb, to byl člověk, který naopak. Přesto, ale představte si, Michal se možná vzpomenout, zaprvé jsem teda Michalovi tam vyčetl to, co mi čítám vždycky, že vidět, že tomu Vorobjovi dal kytku a on mi nedal rady. Já bych to měl, co říkal pan Nadě, vyčetl, ale někdo se když
odcházel do Ruby jako poslední voják v roce 91, tak mám velký jedin, to si myslím, že byla velká chyba. Měl jsem zase toho tam měl se vlifrovat, promiňte mi to slovo. Ale v tom roce 2008, kdyby to bylo, jsme seděli v tom sále ústu na Žižkově a generál Volodin si tam slovo, byl velice milý a vyprávěl o tom, jak to byla chyba ta okupace. Pak najednou on totiž přišel jakožto kapitán 21. srpna 68, on byl jedním z těch okupantů. Najednou začal takovým tónem jako, hledajte, my jsme potom byli vlastně přátelé, my jsme tady zažili taková přátelská přijetí a tolik družby a školy k nám chodili a to, já myslím, že bychom to měli zažít objektivně a teď já jsem tak jako, a to prosím bylo v době, kdy ještě oficiální českou státní doktrinou nebylo to, co je dneska, nebo to tak vypadá, že je dneska tedy láska k Sovětskému svazu, k Číně a k komunismu. A na tom sále to zašumělo jako, já jsem se teda zvednul, tak jsem pak říkal, já se vám strašně omlouvám, jste naším milým hostem. Ale tohle prostě ne, vy jste tady zachopili, já jsem ho nechtěl, jste zanechali stovky mrtvých a prostě o nějakém přátelství, podobu okupace, prostě nehovořte. A on přesně jako ten ministr, on to vlastně myslel úplně upřímně, on to vlastně vůbec nechápal, co mu tam jako vytýkáme, vždyť on to nemyslel zle. A to bylo prosím ještě úplně v jiné době. To nebylo v době, která je dneska. Ta dnešní doba bych řekl, že je úplně jiná. Mě by zajímalo, jak je to možné? Jak se od okamžiku, kdy se Boris Jelcin v roce 1993 poklonil na Klárově památce Marie Charouskové, jedné z obětí sovětské okupace, až do dnešní doby, kdy sovětská televize vysílá dokumenty o tom, že vlastně ta invaze byla v pořádku, že tady byly cizí zbraně a že tady, já nevím co. Já jsem si schválně přinesl do své knihovničky vám ukázat, tohle je velmi slavná, tak se jmená Bílá kniha. To je Bílá kniha sovětské okupaci. Ta vyšla v roce 1968, už ji samozřejmě dobře znám. To je snůška naprostých lží a nesmyslů o tom, cože se v tom Československu dělo předtím, než tady Sověti sem přišli a udělali tady pořádek. A mně se dneska tváří, že vlastně ta Bílá kniha má pravdu, Luboši. Nebo Michale. Já musím zareagovat na to, co jste řekl předtím. Takže to kdyby se nebyl vy. Ne, politice. Naopak mám strašně zajímavý jakoby, k tomu osu. Vorobjov, my jsme ho chtěli tentokrát pozvat taky. A on nepřijel kvůli tomu, co vy jste mu řekl. On se mu razil. Jo. Ale já to nekdy můžu. No to doufám, že mi to nevyčítáte. To na potles teda potom, jo? No to je na potles. Teďko k té kytce. My jsme byli taky mladí, vy jste mladí a radikální a my jsme v týhle byli jste, možná mladší než jste, vy jste vy teď a já jsem si uvědomil, že jakékoliv kytky, to úplně nesmysl, takže si představte, že v závěru odchodu za mnou přišli, teď nevím odkud, někud z Moravy, že Sověti by chtěli, aby dostali na cestu vlakem dárkové balíčky. Já se udělal, takže by tam byl banán, nějaká prostě... Majka. A já si jenom pamatuju, že tam měl být jako bloček, nějaká tuška a možná pomeranč. A že snad nás doubude, že tak... Já jsem udělal historickou cenu. Větší než vy teďko děláte, přece nebudem dávat okupantům dárkové balíčky, to znamená, že mě se dojí tu kytku. Ale i Luboše se to týká. Luboš se stal potom velvyslancem v Moskvě, já jsem tam přijel a Luboš domluvil se tady s generálem Brokovem, asi po 5 nebo 10 letech, a přišel ke mně, Luboš a říká, prosím tě, nepobídnej se s ním, on tě bude chtít obejmout. Ale uvědom si, já bych to byl stejně neudělal, ale i Luboši přijde, či my jsme si tohle prostě přesně uvědomovali, byli to okupanti a když se vytvořili nějaké korektní vztahy, které potom přerůstaly vzhledem, protože Horově měl pohnutou osobní historii, když zlučil takhle si téměř jako pravicový politik, tak to přerostlo do určitého vzájemného respektu, ale nikdy jsme si jakoby nepřestali uvědomovat, že to bylo okupanti. A teď pojďme tady k tomu dnešku. Proč? Jak je možné, tam se dosistit, že v současné ruské společnosti rezonují tyhle ty věci jako kdyby vlastně opravdu ta okupace byla v pořádku, jako kdyby ten Jelcin se neměl omlouvat a neměl klanět a tak dále, tak dále. V čem je to gro? Co jsou ty kořeny? Než se pokusím na to odpovědět, a to odpověď bude velmi složitá, tak bych se vrátil ještě k Vorobjovovi. Jenom kdo to je Vorobjov? Generál Vorobjov byl v době první čečenské války jmenován velitelem té brigády tankové, která měla dobít Grozny jako hlavní město Čečenska. A Vorobjov
udělal průzkum, nebo poslal tam průzkum a zjistil, že tento prostřednictvím tanku by dopadl prostě strašně. A tehdejšímu ministrovi obrany, generálu Grašovovi, odmítl provést ten rozkaz. A Grašov ho samozřejmě okamžitě odvolal, postavil ho mimo službu, bylo zájemné trestní řízení, měl být postaven před vojenský soud. A Grašov sám tedy dal rozkaz k tomu útoku a celá ta taková brigáda tam prostě skončila, přestala existovat. Rozstřílení Čečenci ručními protitankovými zbraněmi. V důsledku toho tedy trestní stíhání Vorobjova bylo ukončené, Vorobjov odešel z armády a byl zvolen poslancem státní domy za tehdy jedinou v skutku demokratickou politickou stranu, kterou vedl jistý Baravoj. A pak se to všechno trošku komplikovalo a naposledy byl členem domy za politickou stranu, kterou vedl Prochorov, který tak kandidoval na prezidenta, ale to všechno skončilo. A proč tedy ti Rusové dneska jsou tací, jací jsou? No, já teda se domnívám, že to je opravdu důsledek propagandy, kterou ruská vláda dělá ze svého hlediska dobře. Ten základní princip, na němž je založena existence ruského státu, ten nemá žádné hodnotové ideje. Ten princip, to raison d'état, to je vlastně jenom velikost toho státu, toho Ruska. To není nové, s tím nepřišli bolševici. To už carové teda takovým způsobem jednali a připojovali kolonie ke svému území a rozšiřovali tedy své území tímto způsobem. A s jednotícím jakýmsi principem toho mnohonárodního státu, který je nejen mnohonárodní, ale taky mnohojazykový a má jednotlivé části toho státu, různé kultury, různé dějiny a některé části těch dějin jsou výrazně protiruské. Co je tedy spojuje? Náboženství už je nespojuje, i když se o to snaží. Velká tedy komunistická myšlenka je také nespojuje. Také spojuje pocit ohrožení. A ten pocit ohrožení je neustále probouzen nejenom výroky pana prezidenta Putina, ale taky několikrát ročně se opakujícími vojenskými manévry, kdy se pohybují tedy z jedné gubernie do druhé gubernie 80 tisíc, 90 tisíc vojáků. A to vyvolává samozřejmě ten pocit ohrožení a ten je spojuje. A ten silný muž sedící v Kremlu je ten, kterému tedy oni důvěřují, protože on dává najevo dostatek odvahy čelit tomu ohrožení. Když pan prezidentu Putinovi, pan ministr Steinmeier, pomůže kritikou Severoatlantické aliance proto, že aliance zrovna prostřednictvím 30 tisíc vojáků, jich tam máme 38 vojáků, ne tisíc, vede tedy cvičení na území Polska, no tak samozřejmě Rusové, co si mohou říct jiného, než když ten Putin má pravdu. Já k tomu dodám, než nám Michalovi slovo, že vždycky potřeba si uvědomit ty souvislosti. Vladimír Putin byl nejenom členem komunistické strany Sovětského svazu, byl příslušníkem
vlastně tu bezpečnostní bezpečnosti, tedy výboru státní bezpečnosti, neboli jsou nejobávanější totalitní tajné služby světa. A tak já prostě jenom pořád nedokážu pochopit, jak tomuhle člověk může někdo tolik důvěřovat. Michale, no, jak to vidíte vy? No, nám rozpracovalo Československo. No. Takže je známá velké součástí. No samozřejmě, tak už to popsal nerovně, ale je to ještě jedna další okolnost, o které jsem se také přesvědčil na vlastní uši a také jsem jim nechtěl věřit. Měl jsem možnost asi hodinou při jedné návštěvě v Blízké ulici, když je vláda zem a jako mladíček jsem v roce 90 našel tu odvahu, tedy dneska možná bych to nedokázal se ono přímo zeptat, jestli ty procesy, které probíhají ve východní Evropě a ten rozpad vlastně toho sovětského svatu, jestli si myslí, že vláda zem, že to Gorbačov plánoval, že to bylo jeho plán, nebo se to prostě vyhnulo z rukou. A ta odpověď toho Ševardnadze byla překvapivá, on řekl, že neví nejprve, pak se, že nemá ani možnost si nějak ověřit, že na to téma s Gorbačovem prostě nemluvil, ale že pokud přece jenom po chvíli dodal, pokud by bylo jako na jeho domněnce, takže se domnívá, že by se mu to prostě vyhnulo z rukou. A to by se Ševardnadze taky nedožádný je střávnosti. A to my vidíme, že Gorbačov, jestliže by to přijali, dneska Gorbačovi vlastně výroky tomu trošku napovídají, jestli bychom to přijali a sečetli to s Putinovou aktivitou, tak vlastně docházíme k tomu, že Sověti svůj postoj neopustili. Proč by měli přehodnocovat tohle mě? A když tomu přečteme ten film, který jsme viděli, tak najednou vidíme, že to je něco, co prostě se událo pravděpodobně částečně proti jejich vůli a oni nemají důvod přehodnocovat. Poslední věc, kterou než vám dám slovo vám, tak já vlastně budu pokračovat tohle tématu, jenom tu otázku jenom trošku posunu. Museli jsme si vysvětlit, proč ruská propaganda funguje, jak funguje, proč ji Rusové naslouchají. Ale proč ji naslouchají Češi? Proč ji naslouchá, nebo já mám ten pocit, čím dál tím víc lidí. Možná je to jen pocit, možná je to tím, že jsou víc slyšet, že jsou to přichopni. Jestli dovolíte jednu velmi rychlou historku, když tady byl v Lodi ten velký americký konvoj, tak mě napsal e-mail jeden divák. Velmi slušný e-mail. Vážený pane Železný, viděl jsem událostech váš blog o tom konvoji. Já si vás vážím, rád se na vás dívám a tak dále. Ale jsem tady jednu věc. Já jsem znáchodila s manželkou a s dětma jsme šli pítat americké vojáky, naše partnery, spojence. A nakončili jsme několik tisíc lidí, kteří tam všichni taky vítali. A nakončili jsme šest odpůrců. Já se pak dívám na vaše události a vidím, že tam ten jeden odpůrce, ten největší pitomec, který říká, že mám být ve vojenské zastupu, pane Zvolu, mluví, kde se zemře. Dal tam číslo, jak jsem mu zavolal. A řekl jsem mu, co mám tam říct. Jsem pod obrovským plakem, protože víte, lidi jako jste vy napíšou maximálně zbořilej, brblavej e-mail. Ale ti druzí, ty budou psát na všechny parlamentní listy a já na těch, jak se všechno jmenuje, já to nečtu. Budou strašně slyšet v omezeném prostoru. Tak proto my tam musíme to. No jo, když by tam to udělali, tak to je nejfér, protože to pak je 50 na 50, tam to bylo 99. Já jsem na to řekl, na to vám můžu říct, na to, že máte použil pravdu. Ale jestli chápete, proč to říkám. Já vím, že ty normální lidi se nepozvou a že jsou slyšet ty, promiňte, ty nenormální, ale pořád mám pocit, že je to silnější a silnější. To je jako, že 25 let byli někde zalezlí a říkali si, až to jedna přijde, tak my se zase ozveme. Nebo jsou frustrovaní. V čem je ten problém podle vás? Takže o Michale Dlouboše, nám přednost, o malinko starší Dlouboše. Já nevím, v čem to je, ale připomenu takovou situaci, která před lety u nás proběhla. Byla tady možnost, abychom se stali součástí celého toho protiraketového systému, který nás měl chránit proti nějakému útoku prostřednictvím raket. A kdo stál v čele těch podpůrců té naší účasti, byl nebožší Gerhard Dienstbier a současný ministr zahraničních věcí dr. Zavoral. Proč? Já nevím. Já jsem nedovedl pochopit Dienstbierovy důvody. Důležitý, že oba dva jsou celkem, nebo můžete říct, byli celkem rozumní a normální a milí lidé. Nepochybně. A co je k tomu vedlo? Já
Já jsem se to nikdy nedozvěděl, ale zřejmě se místních lidí dějou nějaké procesy, kterým jiní lidé jim se v myslích, kdy jiné procesy zkrátka neporozumí. To by nám museli vysvětlit pravděpodobně psychologové. Máme jich u nás habaděj, ale místo toho, aby se zabývali těmito otázkami, proč, dejme tomu, určitá část naší společnosti tak snadno přijímá propagandistické výkřiky nejenom teda produkované v Moskvě, ale produkované i v kanceláři Pražského hradu, tak místo toho se komercionalizovali a vyráběli v zájmu politických stran nebo politických hnutí veřejné lidi. Michale. Já si vždycky pomáhám na tuto komplikovanou otázku, kterou si klademe v podstatě neustále Masarykovým výrokem, který jsem někde zaznamenal a je velice trefně, on řekl něco v tom smyslu, všemu se dá porozumět, jen nevysvětlitelná je inklinace Čechoslováků v Rusku. Jen nevysvětlitelná, Masaryk tomu také neporozuměl. A to už byl nějaký filozof. Já bych řekl, že se tady zakořenilo něco, co prostě má hlubokou tradici, že ta normalizace nebyla tak úplně proti vůli, že ne, špatná byla, ale nebyla tak úplně proti vůli všemu. Jo. Byli lidé, kteří prostě s ní souhlasili. Dneska po hříchu se objevují poprvé po těch vlastně 25 nebo 26 letech, protože já každý rok mám pár takový besed. Až letos poprvé se objevily, neřeknu kde, abych uváděl, ale hlasy jako a měli tady zůstat. Aspoň by bylo bezpečné. Tak prostě se něco mění v té společnosti. A mě nebo je to jenom vyvřelo něco, co v ní těch 26 let jako by někde bylo. Ale na těch 26 let si ti lidé říkali, počkejte, tady jsou nějaký pilíře demokracie, základní pilíře, které říkají, komunismus byl špatně, okupace byla zlo, revoluce byla dobře. Pilíře, který tady prostě Havel zanechal. A my čekáme na to, až budeme mít signál od někud, že do těch pilířů můžeme začít jako vyvrtat. Já si myslím, že to je takhle. Jestli mi rozumíte, jak to myslím. Přesně vám rozumím, ale zase se odkazuju na toho Masaryka, který to říká, no, nevysvětlitelně se dobře, čeká se na navrtávání těch pilířů, ale co se změnilo? Měnil se postoj našich občanů k krizi na Ukrajině. Tady se jakoby reformoval, nebo by se to řeklo, znovu formuloval náš tak ruské agresi. V našem případě nám to ještě tedy vadilo, ještě jsme to dokázali pochopit. V případě Ukrajiny už je celá řada lidí, která postupně přišla jakoby na stranu oprávněnosti toho, nemohu říct procentu, na stranu oprávněnosti toho, ano, máme dokonce i rodině a vedl jsem se svým otcem o tohle naprosto neuvěřitelnou debatu a už bych nikdy takovou vůbec nechtěl. Doufám, že nikdy se svým synem takhle polemickou debatu nepovedl, to je strašné. Teďko, poslední věc, která bude směřovat přímo na vaší televizi, už jste nám tak krásně napovědě a usnadnilo to, to vaše nekonečné vyvažování. Jste malí chytrý kluci, tak vyvažujte aspoň správně aritmeticky. Vy vyvážíte jednoho komouše, pěti demokraty, ale jedna ku jedný. Jako kdyby tady bylo polovina komouše, proto jsem Michal dával ten příklad s tím náporem, musel jsem to pánové z náporem absolutně za pravdu, že je tam bylo 5 nebo 6 odpůrců a 1000 příznivců, a my jsme to udělali jednak jedný, jako s tím jsme, protože víme, jak by to dopadlo, i by nás rozcupovali. Ale kdo jsou tady oni? Kdo jsou tady oni? Je to hrad? No, je to vláda? Vláda snad ne, nebo? Já některé znám dokonce osobně, některé jenom odvědění, někteří si v náhradě, někteří ve vládě. A mně teda je naprosto jasné, že přece výroky lidí, kteří zaujímají rozhodující politická a mocenská postavení, jsou v nějakém smyslu náhodná. To jsou náhodný jsou ty výroky. To jsou výroky, které směřují naše myšlení k nějakému postoji. A
když slyším pana prezidenta, který na otázku, proč je do Pekingu, tak odpoví, že tam jel proto, aby se naučil stabilizovat společnost. Tak počkej, proč? Tohle je vůbec nejhorší výrok, jaký jsem já slyšel od roku 1989. To je nejšílenější výrok, ten který se tady právě řekl. Nejšílenější a pro mě nejnepochopitelnější. To se nepochopil. Já jsem to taky nepochopil, ale připomnělo mě to výrok Klementa Gottwalda ještě z doby první republiky, když se do Moskvy jezdil učit, jak likvidovat buržoazii. A my děláme jako my nic a pravděpodobně bude znovu zvolen. My děláme, jako by nám ani trochu nepřekáželo, když ministr financí prohlásí, že vstupuje do politiky proto, že z politiky se musí už konečně skoncovat. A že je třeba stát řídit jako fabriku. Jako firmu, jako fabriku. No, jako firmu. A co to znamená? Když řídím firmu, tak každého nelojálního spolupracovníka propustím. Ale když jde o stát, o společnost, tak nemohu toho občana propustit. Tak ho musím donutit. Když je parlament, který je rozhodujícím místem demokratického státu, nazýván po Gottwaldovsku žvanírnou, a ta debata tam zdržuje, a jeho poslanci směřují k tomu, aby omezili svobodu slova těch, kteří v debatě parlamentní mají rozhodnout, no tak pak je se co divit, když každý, kdo má jiný názor, než má, dejme tomu, pan prezident, je označen za někoho, kdo je méně cenný, kdo je buď hloupý, nebo má nějaký zlý úmysl. Mně to zní stejně, jako by zněli, dejme tomu, po podpisu karty 77, ty výroky tehdejšího vedení o těch lidech, kteří to podepsali. Znovu ti, kdo se nestotožňují s politikou těchto nejvýše postavených našich politiků, které jsme si zvolili, jsme vyřazováni ze společnosti. A je spousta lidí, kteří možná pocítí obavu jednat jinak, než jak je jim doporučeno těmito výroky. Znovu se ocitáme tedy v prostoru, kde strach má být tím, co nás spojuje. Kdo tady vytváří ten strach z těch utečenců, zejména proto, že oni přece přicházejí jako invaze, která má zničit naši křesťanskou kulturu. Chodíme do kostela hodně, že jo? Ty kostely jsou tady u nás plný. Tam se člověk ani nevejde. Ale máme strach o křesťanskou kulturu. No, ale kdo to teď říká? To říkají lidé, kterým přece důvěřujeme, protože jsme si je zvolili. Oni se tam neocitli sami od sebe. Takže problém, proč tomu tak je v nás. Jestli bychom neměli přece naslouchat trochu pozorněji. A jestli bychom neměli se taky ptát těch politických stran, které jsme volili, kde jsou jejich programy. Já žádné neznám. Jestli dovolíte, já bych v tuhle chvíli už tuhle fázi ukončil, protože bychom se asi shodli. Mimochodem včera pan prezident mluvil o nikým nevolených pseudomilitoch, jo? Takže to možná přesně odpovídá tomu, co vy jste říkal, že takový by neměl dostávat slova, říkal Čana v tom zasedání Svazu bojovníků za svobodu. To je taky pěkná karta. No, ale úplně vážně. Já jsem rád, že jste vyslechli debatu nejvyššího ministra obrany,
a tehdejšího předsedy komise pro 8 sovětských vojsk, vedené tehdejším maturantem, ale teď bych byl rád, abyste se do něj zapojili i vy. Martin Pauš, to je první. Jako tady s mikrofony? Slyšíme se, nebo ten můj se musí, tak můj musí putovat? Tak mu bude putovat, lidně. Martin, přihlásil jste se jako první, tak prosím. Ne, já jenom mám pocit, že jste pále lehce, pocit, že rozměr té debaty, kterou jste zmínili, ale nerozlivu. Jeden ze základních úvodů asi té sovětské invaze v roce 68 nebylo jenom potlačování kontrarevoluce v Československu, ale umístění jaderných zbraní na území Československa a taková ta strategická kalkulace východ-západ, kdy ty partneři byli, řekněme, Spojené státy NATO a ti, kdo tedy byli, řekněme, představitelé realistické politiky. Potom v tom roce 89-90 bylo jasný, že to jednání je trošku David Goliáš, že jo? A že jistě se to neodehrávalo bez souvislostí s dalšími procesy, které někde probíhaly v souvislosti, tedy ať už to bylo ty 4+2 rozhovory o světocení Německa, anebo chceteli role Spojené státy jako čtvrté stabilizující velmoci v Evropě, a případné transformace tedy postavení. Čili moje otázka je, do jaké míry se tento politický realismus promítal do těch konkrétních jednání tedy. To nějak muselo probíhat normálně paralelně. V konců bylo to krásně demonstrováno tím, že o tom tajemství si s tom skladu ty jaderné zbraně jsou nebo nejsou, viděl ani ten náš pan generál a ani možná ti sovětci, co tam byli s vámi, že to bylo ještě tajnější, nebo to nebylo. Do jaké míry se tato politika na zhromítala, protože i do té dnešní situace, kterou jsme popsali na konec, a já s tím dřeve souhlasím, je jasný, že se to netýká jenom, co tady touhy nás středoevropanů po svobodě, ale stability toho kontinentu, včetně ziskuřeného rozmístění toho obraného systému, nakonec prezident Obama odpískal sám a nejenom teda pan doktor Zaorálek a pan Ervík Zvíry byli to možná. Třeba začnu, protože Luboš to potom určitě otevře do větší šíře. Ale my jsme během toho během začátku občanského fora, na to ty si určitě vzpomeneš, protože jsi u toho taky byl, lece zřešili takovým až, rozhodně nepolitickým tlakem na filu. No, my jsme věděli, že můžeme začít chápat tedy modernansky, nenaražím na ty Sověty, celý ten proces odsunu sovětských policií, jaksi širší kontexty, které by nás byly ozbrojovaly. A také jsme věděli, že prostě můžeme začít prachověčeně tlačit na pilu a že ty Sověti jsou v takovém oslabení, což se ukázalo, že prostě strpěly věci, které byly proti tehdejšímu řádu a proti celkovému jakoby strategickému světovému kontextu bipolarity. No, a my jsme se uchylili, a zase, my jsme se zahraničí věcí to muselo pojímat samozřejmě v tom širším kontextu, o kterém se Luboš určitě vyjádří, a my z občanského fóra a v parlamentu, to jsme byli v podstatě taková trošku návraková skupina, nakonec, jak jsme se do parlamentu dostali, my jsme tam byli parašutováni mimo jakékoliv demokratické volby, prostě jsme tam přišli 27 poslanců, sedli jsme si tam. Já jsem si sednul na hodně tam teda posadil, seděl jsem na Štrudlově místě ještě za hřátem. Tam nebyl žádný prostě legitimní proces, to bylo převrátová. Jestli můžu promlčit, tomu se říkalo kooptace, byl to velmi specifický proces, který umožňoval československá legislativa, že vlastně najednou z parlamentu někdo odejde a je do toho parlamentu někdo jmenován zcela mimo proces voleb, což bylo fantastické. A my jsme tam taky říkali, parašutovali jsme tam na studi spadli z Višně. A ty komouši to strpěli. A oni strpěli zrovna tak podobně třeba tuto záležitost. Čili já, když vemu úplný úvod, tak jim to bylo lehce demonstrovat. Tak já jsem napsal takovou už v lednu první velkou interpelaci v věci odsunu sovětské armády. Tu jsem odnesl na zahraniční výbor, tajemník zahraničního
nebo mu vysvětlil něco v tom smyslu, co ty, jo, že to je souřad široká prostě, ale že to si nedává, když je to takhle široký, tak co s tím, tak si musíte vejít, musíte s tím na předsednictvo, to mi tady nerozumné. Tak jsem odešel na předsednictvo to potěžkalo a řekl, to je i pro nás příliš silná káva, protože to je prostě zase zhruba to, co ty jsi říkal. Až jsem skončil u Dubčeka, který to potěžkal, ale řekl, ani já ne. Dej si to sám a my tě podržíme a když bude průšvih, tak prostě se odtáhneme a jo. Čili takhle to probíhalo, takže žádný velký strategický procesy, ale bylo to zatlačení, bylo to na stole. Pak přichází ministerstvo zahraničních věcí, které už to do toho kontextu dává, ale v situaci, kdy ten Gorbačov již ustoupil, kdy již napsal, tohle skutečně stojí za přečtení, v jednom jediném případě to udělám, kdy napsal prezidentovi Havlovi, napsal, že kdy mu prostě napsal, myslím, že to bylo z kraje únoru 90, že není pochyb, nejsou žádné pochybnosti, neexistují o tom, že sovětská armáda máme z našeho území odstraněna. Čili on odsunul. Čili on to prostě jeden moment vzdal. Tak to byl takový ten, jak my řekněme, lehce amatérský tlak na to, ale on přinese své ovoce. No, ta otázka, kterou si Martin položil, dotýká se prostě spousty věcí. A já bych na to chtěl říct v zásadě několik takových jenom vět. První věta, že žádná historická událost není hodnotově jednoznačná, pokud její účastníci nebo její oběti ty události, ty hodnoty nevnutí svým chováním. My jsme něco zanedbali. Jaké byly druhá věta, teda ty mezinárodní okolnosti, které přiměly Rusko, respektive vedení tehdejšího Sovětského svazu, k určité změně postojů a k určitému dočasnému ústupku od imperiální politiky. Těch příčin toho bylo několik. První byla ekonomická únava Sovětského svazu a ztráta nadšení obyvatel, jejich životní úroveň se nezlepšovala. Druhá věc spočívala v tom, že Gorbačova představa, že promění komunistickou stranu Sovětského svazu v progresivní sílu, která nabídne moderní řešení, zejména ekonomická moderní řešení, a bude tedy tou silou, která bude znovu zdvíhat životní úroveň a bude posilovat naději obyvatelů, se nenaplnila. Nenaplnila se proto, že takovou instituci, která je založena na tak pochybných principech, nemůžete proměnit pravý její opak. A tím se znovu oslabila jistota prezidenta Gorbačova a on proti svým protivníkům, o některých hovořil i Michal, potřeboval nalézt nějakou novou sílu a tou byla, dejme tomu, určitá tolerance, kterou za určité ústupky mu nabídl Reagan. To všechno bylo něco, co ovlivňovalo samozřejmě celou tu situaci, a nám umožňovalo, abychom jako poslední v celém tom regionu konečně také zvedli hlavu a hlas. Nezapomeňme na to, že už předtím dlouhou dobu existovala
Polsku solidarita, která dala zřetelně najevo, teda, že se chce podílet na moci. Zahájili kulatý stůl a tak dále. Mnozí to vytýkali, že se paktují s komunisty a tak dále. Bylo to vyčerpání Německé demokratické republiky jako místa, v němž občané tohoto státu chtějí žít. To se ukázalo v okamžiku, kdy k tomu byly vytvořeny nějaké podmínky a Maďarsko se přidalo na tu stranu, řekl bych, určitého progresu, když Johann odevřel hranici Maďarsko-Rakouskou a umožnil něco nemyslitelného. Svobodný průchod hranicí, na které se včera ještě střílelo. To všechno bylo tedy taky nějakou informací pro tu Moskvu. A existovaly tam samozřejmě dva proudy. Jeden proud, zastavte to násilně, ale Gorbačov věděl, že toto násilí, že na to násilí nemají dostatek sil a hledal tedy východisko přijetí té situace s tím, že se bude Sovětský svaz snažit tu situaci nějakým způsobem zpomalit nebo omezit. Naštěstí se mu to nepodařilo, začíná se to dařit teď Putinovi. To jenom informace, které by ale možná pomohly podle toho, jak je vyhodnotíte tomu porozumění. Takže jsme ten proces dali do pochodu, Polsko my, že prostě to nebyla vůle, domluvat, že to nebyla vůle Gorbačova předem domluvaná, třeba sovětskou stranu. Tomu například napovídá fakt, že Sověti začali stahovat jaderné hlavice v listopadu a v prosinci 89. To znamená, po vybuchnutí sametové revoluce začalo urychlené stahování jaderných hlavic. To nemohlo být prostě... Pardon, jaderné hlavice tady nebyly. Byly. Jaderné hlavice tady nebyly. No, tak já mám přeci jenom nějaký informace jako ministr. Nebyly. Byly tady nosiče jaderných hlavic. Takže moderátor má rád, když se mu hosté pohádají. V tomto případě jsem to úplně nečekal, ale stalo se. Byly tady bylo všechno připraveno k tomu, aby byli dodány. Byly stanoveny tedy určité normy a tak dále, ale my jsme dělali dokonce spolu s Američany ještě v době, když jsem byl na ministerstvu zahraničí. Zkusme se přes to občaná. Nemá, ale já jsem skutečně našel dokument a mám ho černý a vím, jak ho pošlo. To bys musel říct, že Rusové si kompletně všechno myšlejí, kdy náměstek ministra obrany SSSR přiznává, že jaderné hlavice v omezeném počtu, přímo dodává v malém počtu, byly v Československu a že byly staženy v listopadu a v prosinci 1980. Tak pojďme to stihnout. Pojďme to stihnout, jo? Pojďme to stihnout, jo? A já budu rád, že budeš nějaká další vzpomínka, otázka, poznámka. Ale já jenom chci říct, že by to nebylo... Myslím ten mikrofon, nechal to dokončí, jo? Tak to nebylo, ale tak konflikt je samozřejmě možný, že tohle je nějaký odvrh, takový ten se měl pítnýho. Ale je pravda, že mám teda ten dokument, že to ukážu, tak můžeme to tam společně posoudit, ale je jisté, že záležitost jaderných hlavic potvrdil to, že byly na našem území, potvrdili hlavce. Dobře, pojďme to nechat už. Tady bylo popsáno, jak koncem 80. let nastal teda úpadek Sovětského svazu, jako ústup z východní Evropy.
A já tady vidím jakoby zrcadlovou paralelu v současnosti. Vy tady uvádíte, že tady Honzeman jakoby točí kurz na východ, ale že vlastně to taky není jakoby izolovaný proces, že se nám tady najednou měnil kurz, ale že tady je vidět, že jakoby i ta Amerika, možná i Británie, jakoby také trošku ztrácí zájem o Evropu, když se podíváme na názory pana Trumpa, na NATO, na Evropu, na ty jeho zájmy, tak tam je vidět jakýsi ústup, jakýsi opad zájmu o Evropu. Jestli tam vidíte tu paralelu jako ztráty té energie toho Sovětského svazu, tak ty ztráty té energie Spojených států, Velké Británie. K tomu, já si myslím, že to má úplně jiné rysy. Spojené státy, dejme tomu, ne celé, ale Trump, dejme tomu, říká, ať se Evropa o svou bezpečnost konečně začne starat sama. No, nehledě na to, že ten člověk je mi odporný, tak v tomhle má naprostou pravdu. Tady je 10 milionů obyvatel a všichni dělají, jako že se nic neděje. Nemáme žádné vojenské síly, které by odpovídaly té skutečné potřebě a všechny státy, dokonce i jaderné státy, jako je Británie a Francie, dejme tomu, nemají takové prostředky, které by dávali záruku, že dejme tomu jejich odveta po té, co by ze strany Ruska došlo k nějakému napadení některého z členských států Evropské unie, že by se takové možné odvety Rusko zareklo a neuskutečnilo by ten útok. A to je něco jiného, než to, co tomu předcházelo, o čem jsme hovořili. Ten problém je v tom, například bude o Německo, a já už jsem tady citoval Steinmeiera, asi to není v plném souladu s tím, jak jedná, co si myslí paní Merkelová, ale Německo přece jenom asi má nějaký zájem o ekonomické vztahy s Ruskem a mají pořád dojem, že Rusko není dostatečně připraveno k tomu, aby učinilo nějaký rozhodný krok, který by měl podobu teda vojenského útoku. Je tady ještě další věc. Slyšeli jsme před několika lety, dejme tomu, výrok francouzského prezidenta Chiraca, který nám doporučoval, nám, zemím z východu, kteří jsme se teda přičlenili k Evropské unii a k NATO, abychom byli sticha, že jsme měli ten krok udělat dávno předtím, třeba, že nejsme viděni úplně dobře. A já se zase tak úplně nedivím, že nejsme viděni úplně dobře. Dejme tomu, v Evropské unii děláme všechno pro to, abychom i těm ostatním, kteří se třeba rozhodou pro nějaké řešení, tady najevo, že ať si trhnou nohou, my proto nebudeme. My jsme špatně, ale záměrně špatně, popsali to, co se rozumí takzvanými kvotami. Kvotami se rozumělo jenom to usnadnit a ulehčit život těm zemím, které jsou uprchlíky přeplněny. To přeci neznamenalo otevřít náruč, přivítat uprchlíky a dělat, že jsme nic lepšího si nedovedli představit. Tak, jak nám to někteří naši politici prezentují. Dokonce včetně jinak velmi umírněného premiéra. A tak nevím, no, já vidím ten problém prostě na naší straně, ne na té straně Spojených států. Jestliže někdo, alespoň z toho vojensko-bezpečnostního hlediska, ty Spojené státy dokonce nejenom vyžírá, ale trochu vydírá,
našimi 1,4% HDP, který dáváme na armádu, která má dneska 21 tisíc vojáků, z toho přibližně 7 tisíc nasaditelných, a která předpokládá teoreticky, že v případě nějakého celkového nasazení 1,04, že v případě nějakého napadení bychom byli schopni mobilizovat 40 tisíc neexistujících záložen. Pojďme to trošku zrychlit, protože čas se nám krátí, takže možná poslední dotaz z publika, prosím. Tak ještě dva, pojďme to zkusit zkrátit i na naší straně, pánové, i na vaši. Děkuji. Dobrý den, Štorč. Já mám takový dojem, že jste, pánové, trošičku to nakousli, ale já bych chtěl vědět, jak si vysvětlujete, že ta naše společnost před rokem 89 samozřejmě pošilhávala po západu, po Americe. A teď se to všechno tak obrací, až je z toho hrůza. A to, že teď mnoho lidí obdivuje Putina a věří těm jeho nesmyslu a lhaní, jak je možný, že se ta společnost takhle přeorientovává a vlastně Američany mnoho lidí viní za mnoho věcí. Já myslím, že to jsme už v podstatě probrali. Já bych to bral jako zkus vaše stanovisko a dám ještě slovo tady pánovi před váma, protože jste taky chtěli vyjádřit, prosím. Můžu jenom věc, já bych chtěl dát za pravdu i vaši otázce, to je ale bohužel otázka, kterou si všichni lámou hlavy unizono a já kam přijdu, tak si vlastně o tomhle to mluvím. A velice těžko se nalézá odpověď, o tom už jsme mluvili, ale opravdu je to skutečně otázka dne, bych řekl. Prosím. Já jsem Michal Pecha, já mám dvě přesnění a jednu otázku. Jedno přesnění je, že je to vidět i na tom, že tři čtvrtiny těch lidí bylo jako lidí dopravní dneho. Ale to je právě to, že se tady je dopočítané k těm čtyřem stům dvěma. Jako je to korektní, ale to korektní zastročili tím, že byli zastřelení. Ano, ano, tak. Druhá věc je, já si myslím, že se skutečně teď aktivizovali teda tady ty buňky a ožili to. A je k tomu řada jako důkazů a opravdu jako a to propojení přímo třeba s konkrétními lidmi, na tom by měly pracovat naše tajné služby. Otázka je, jestli jsou infiltrovaní tam. Navíc jsou teď v rozhodu. Takže to je druhá věc. A třetí věc, vy jste v nějakém rozhovoru, pane Kocábe, to je jenom na vás otázka, říkal, že vám nějaký kagebák říkal, že se sem vrátí. Tak to jako ještě vidět to okolí, nebo jak nějaké to bylo zkusce, nebo co to byla taková signifikantní věc, která něco naznačuje, když je tam určité mý anekdota, tak já jsem to říkal taky včera v Bruselu. Začal se kolem mě točit nějaký důstojník sovětské armády, generál Vorobyov mě sympaticky informoval v tom smyslu, s tím se nebav, nebo nebavte, jestli se to netýkali, nebavte. To je člověk, který nespá pod mé velení, on je velitelem KGB tady s tím skupiny sovětského vojska, ale je řízen od jednoduchí. No tak jsem, ale samozřejmě, místo, co byl malý fuk, tak místo toho, jak se s ním nebavil, co jsem s ním právě bavil, protože moje vědavost o tom žitě stoupla. A tady začíná ta anekdota, když jsem nic nedostal, když jsem byl varován Vorobyovem, tak mi najednou řekl, no ale docela nakvašeně, my teď pocházíme jako vojáci, ale my se zase vrátíme. Já jsem říkal, jak hodláte se vrátit jako opozici. Ta anekdota skončila v tom, že za 10 let mě zaťukal na rameno DBK, nějaký neznámý člověk, jak jsem se otočil, a on bez toho, že by se přestal, že by navázal ten vnitř rozhovor, tak jenom řekl, a už jsme tady. Jo, a proto on, já jsem ho poznal podle toho, pak jsem se s tím domluvil. No, ale teď navážno. Já jsem byl v té době, v roce 2009-2010, ministrem lidská práva, dostával jsem svodky BIS. Pravidelně nemůžu jich samozřejmě citovat a můžu ujistit, že byly plné varování před právě infiltrací ze strany tedy ruských tajných služeb. To bylo upozorňováno, tak jsem si začal vážit, bylo upozorňováno na to, že se propojí s vysokými státními činiteli a
a že se rozjíždí ta vlivová kampaň a byl nám na plný CRS a to už bylo v roce 2010. Jak to asi může vypadat dneska. To je jeden z těch důvodů, o kterých se bavíme, proč ty lidi vlastně jsou z toho taky tak zmateni, protože jsou skutečně pod urputným náporem těchto naprosto vyzrálých a schopných tajných služeb, které byly schopny ovlivňovat veřejné mínění virtuózním způsobem desítky let tomu naspět. Já se omlouvám. Jestli... Dobře, tak ještě prosím mikrofon tomu pánovi, ale to tedy mimo pořadí, ale budíš. Neobojte se. Ale občansky, to sledovat ještě z toho hlediska, protože ta Vyska je docela snadná, nebo tyhle ty tajní služby vlastně to donáší třeba na hrad, že jo, a ten z toho vybírá jenom to, co... No. Ale občansky, máme tady 50 tisíc Rusů, kteří jako by měli tady celý republici. Vy jste si opravdu nevšimli, možná necestujete hromadnou dopravou. Já jsem 25 let v Praze a poslední 2-3 roky se počet Rusů v Praze zdvojnásobil. Takže já si myslím, že můj soukromý odhad je, že tady několik desítek tisíc registrovaných. Děkuji. Já tady jakožto člověk. A jeden Rus má poměrně dvě firmy registrované. Tak, díky. Já tady se přiznávám k tomu, že jsem čtvrtinový Rus a moje ruská odbička byla jedna z nejlaskavějších žen a nejvůznější žen, jaké jsem v životě. Tak, jinými slovy jsem to chtěl takhle říct, že nemůžeme jako zase všechny házet dohromady. Dámy a pánové, já vám se strašně moc poděkovat, chci poděkovat Michalovi a Lubošovi za účast, a jestli dovolíte, a vydržíte jeden půl odstavec, tak na závěr bych si vám dovolil z té bílé knihy Událostí Československu odcitovat, protože to je vlastně z preambule nebo z úvodu té knihy, kde je řečeno vlastně takové vysvětlení, proč vlastně přišla sovětská vojska a zároveň je tam naznačeno, že by mohla někdy odejít, tedy je to z toho roku 68, takže prosím, cituji. Spojenecká vojska nepřišla proto, aby se vměšovala do vnitřních záležitostí českého a slovenského lidu, ale jen proto, aby umožnila v klidu pevně a důstojně řešit své vnitřní záležitosti bez vměšování ze západu. Vojska odejdou, jakmile se normalizuje situace. Odejdou s pevnou důvěrou, že reakcionářům navždy zajde chuť vstavovat ruce na vymoženosti československého lidu na výdobytky světa socialismu. Já dodávám zaplať pánbu, nebo díky bohu, a díky takovým lidem, jako byli Luboš a Michal, že spojenecká vojska ležela ve zcela jiné konstelaci. Děkuji, že jste přišli.